Čau lidi, vítám vás u nové série s názvem Running Shadow. Je to v podstatě Templaran a získáváte za to nějaké body. Já už jsem si zkusil, jak se to jmenuje. Prostě tutoriál neužijím. Tutoriál, jak to ovládat jenom, takže nic moc. Enter. To zkusíme. Jo. Nahoru, dolů, doprava, dole. Jo, vidíte? Dolů. A pak tu jsou různé další srandy. Jako třeba dvakrát zmáčknout doleva, nebo tak. Třeba, jo. Co teď? Jo. Aha. OK, no. Tak ten borec tam mě překvapil, ty jo, no. Jsem nevěděl, co mám dělat, jestli mám jít doleva, doprava, nahoru, jo, ne, vůbec. Super. Ty jsme dostali nějaké nové. Oni si nevidí. Jde si s tím kroutí se tam, nevím, co tam je dole. No, upgrade, dobře, no. Tak. Se dá víckrát upgradeovat, schválně. No dobré, close. Enter, schválně. Teďka bude nějaká střecha. To bude zajímavé. Tak jdem na to. Tak jo, Golden Magnet. Start. Aha, aha, nahoru. Je takhle. Tak Assassin pomalu. Sakra, aha. Nevadí. Jo, takže když on jde dolů, tak já musím jít na... Ne, jo, když on jde dolů, tak já jdu nahoru, a když on jde dolů... No prostě musíme jít naopak. Pardon, jsem si nedozměl kráky. Nám tam dejte ale normální rychlost. Press S. No co je to s tím? Aha, teď to nejde, super. Dobrý, no. Tak jsem mu jenom podrobil pod námo. Jak
se dělá Aero, tak to by mě zajímalo. No tak nic. Cool. Jo, už vím, takže musím dolů. A pak se máš dvečko nahoru, že skočím, aha. Dolů, pojď dolů, pojď dolů. Proč nechci dolů, sakra? Máš kam S-ko. On neposlouchá. No nahoru to funguje a S-ko mi nejde, že? To je fakt super. To je super, ne? Mačkám S-ko. Prostě nejde mi to. Nefunguje mi S-ko. S-ko, no tak co je s tím? Prostě mi nefunguje S-ko. Mačkám S-ko a nic, prostě ne. Press the down nebo S. No, mačkám S a nic. No, teď to konečně funguje. Tak to byl dobrý bug. Dívejte na to sekiru nebo co to má. No tak, co je s tím? Jak to tu proletělo? Lo. Tak se k ní ho. Ty to zase nechce sekat, co to je? Sekni ho. Ach jo, to je nepochopitelné. Počkej, podíváme se. No, tak aha, tady není žádný návod, tak to super. Sekni ho, sekni ho. Skválně teďka to jenom proběhne. No tak nic. No ještě kdyby to někdo ukázal další pravidla, tak by to bylo super jako. Kdyby to zase nefunguje večko, no to je super. Líbíš, protože to prostě nejde. Jo, vidíte, má to tady větší trošku, ale proč mi nešlo to dolů a nahoru, to fakt nevím. Nějaké zabugované.
No a teďka to funguje, to je zajímavé. Vůbec to nebylo zabugované. No, tak teď to prostě funguje. Tak, prara. Zajímavé, předtím mi to vůbec ani neubíralo vlastně hýly, že? Jdeme. Gold reward! Paráda. Aha. Dobré. Tak, máme otevřenou novou. Tak jdeme na to. No, dobře, tak spadnu. No nevím, jestli budu potřebovat ten magnet. Start prostě. Tak mám dvě ruce. Aha. What the fuck? Pustě. Pravá. Oh, ty vole, jsem úplně jak svině. Tak. Tak nic. Co se nepovedlo? You died. Jo, takže takhle můžeme umřít aspoň. Jo. Dobrý, no. Co jsem mačkal esko? Nedějte si ze mě srandu. Bronze reward. Ještě jednou si to dám. No, tak pojďme na to. Jednu koupím, no. A to vlastně nepustil, nevím, ani. No, to už vypadá dobře. Máš tam esko, tak co to je? Jo, doběhnu si to si labrz. Odmačkám esko a nic to nedělá. To je zajímavé. Silver reward. No, dám si ještě jeden. To musím dát na gold prostě. Ah, it's the...
tam se začíná být zajímavé. Esko! Sakra. Tak to bylo nějaké moc easy. Kolik jsem dostal, no, to není moc dobré. 600 má, takže bychom si mohli něco vylepšit. A co mi je lepší zbraň, když ji ani pomalu nemůžu používat? Aha. A nechci nic kupovat. Hmm, 2000, no tak to je fakt super. Nechceš. Tak. Klikám na to a... 50 level, Tak ok, no nemůžeme to lepšit, tak enter ještě jednou. To musím dát večku na skalu. No už se daří. Další magnet, no paráda. Večko. O. Takže. Tak jsme to právě úplně v pohodě. Tohle se bylo dost jednoduché. Gold reward. Teď už to máme, takže... Musíme tohle to ještě. Jo, no, je jasné. No. To bude easy dobra. Takže teď tam. Aha, to jde i na šipky, tak to je fajn. Redička. No, to je dobrá hra. Si všimla, že používám najednou šipky místo AVDS, takže je to fajn. Thank you.
to bude. Jo. Excellent. No, fajn. No, paráda. Tak to bylo úplně jednoduché. Gold reward! 153 ze 153, no. Silver reward. Jaj, jen dva. To je za 2000, ale to nic. Adios, great. Proběhnu skrz toho. A třeba doprava? Jo, tak. Začíná být zajímavé, v začátku to bylo docela nuda. A, tak teďka můžu asi fejkově probíhat, čus. Jak jsem jim proskočil, co to bylo za hodně. Zase nějaký buchty. Ale další. O, máme stříbrný. Silver reward. To se dá očekat, když jsem to nechal. No, fajn.
to bude zajímavé. Tak se ukáž. Jo, dáme si magnet. Hned lépe běhá. V podstatě to je jenom o tom proběhnout. Nahoru. Teďka to bude nějaký skill. Excellent. No, tak to jsem nevěděl, nevadí. Teď už vím, co to bude za ten výbušný soud. Ne, ne, já se skočím nahoru, sakra. Schválně. No, už to mám podáno. Aha, ono mě to ani nemá. Silver reward! No i tam nic našlo, tak to je super. Ale nemám tolik, kolik jsem chtěl. No, ale první. Magnet je vybraný, tak se ukáž. Bez magnetu ani nám. Au, tak to jsem nedal. Co se nějak zrychlil, ale mi přijde? Trošičku. Excellent! No víš. Vždyť jsem mačkal dolů! Silver reward. No ale našel jsem to hodně. No, prostě s tím. A odečí další město. Tam tři. Tohle.
Když si to bude zase to stejné, tak to bude docela dobré. Ale co to je? To město si necháme do příště. Takže těšte se na další díl a mějte se. Čau, čau.